Kapitola jedenáctá na novém místě. Neználek se odstl na docela neznámém místě. Ležel v posteli po uši v peřinách. Peřina byla taková měkoučka, jako by v ní bylo samé chmíří z pampelišek. Probudili ho jakési hlasy. Otevřel oči, mrskl jimi sem a tam a viděl, že leží v cizím pokoji. V koutech stála maličká křesílka. Na stěnách vysely koberečky a obrazy všelijakých květin. U okna stál zelený stolek na jedné nožce. Na stolku ležela hromádka barevných nití k vyšívání a polštářek, posetý jehličkami a špendlíky jako naježený ježek. Nedaleko byl psací stůl s potřebami na psaní. Vedle stála knihovnička. Na zadní stěně u dveří vyselo veliké zrcadlo a před zrcadlem stály dvě malenky a bavily se. Jedna měla modré šaty z lesklého hedvábí a právě takový hedvábný pásek uvázaný vzadu na mašli. Měla modré oči a tmavé vlasy, zapletené do dlouhého copu. Druhá malenka byla v pestrých šatech s růžovými a fialovými kvítky. Vlasy měla světlé, skoro bílé a padaly jí v kadeřích až na ramena. Nasazovala si před zrcadlem klobouk a bez ustání brebentila jako upovídaná straka. Takový protivný klobouk, ať si ho nasadím jak chci, pořád to není ono. Chtěla jsem si udělat klobouk se širokým okrajem, ale nestačila mi látka a tak jsem musela udělat s úzkým, jenže když je kraj moc úzký, vypadá obličej hrozně kulatý a to není tak hezké. Přestaň se už vrtět před tím zrcadlem, vystát nemůžu, když se někdo takhle vrtí před zrcadlem, řekla modrouká malenka. A k čemu jsou podle tebe zrcadla, odpověděla jí ta světlovlasa. Nasadila si klobouk dozadu, divý nespadl, naklonila hlavu, přimhouřila oči a znovu se zakoukala do zrcadla. Neználkovi to bylo k smíchu. Neudržel se a vyprskl. Světlovláska okamžitě uskočila od zrcadla a nedůvěřivě se na neználka podívala. Ale ten hned zavřel oči a tvářil se, že spí. Slyšel, jak obě malinky přišli po špičkách, aby neklapali kramflíčky, k posteli a zastavili se opodál. Zaslechla jsem, jakoby něco řekl. Uslyšel neználek šepot. Ale třeba se mi to jenom zdálo. Kdy pak se asi spamatuje? Od včerejška už leží bezvědomí. Druhý hlas odpověděl. Medunka nařídila, že ho nesmíme budit. Povídala, abych jí zavolala hned, jak se sám probudí. Co pak je to asi za medunku? Pomyslel si neználek. Nedal na sobě znát, že je poslouchá. Jaký je to statečný malíček, ozvalo se znovu šeptem. Jen si pomysli letět v balóně. Když neználek slyšel o své statečnosti, pusa se mu rozesmála od ucha kuchu, ale přece jen se zavčas pamatoval a smích přemohl. Přijdu, až se zbudí, pokračoval hlas. Hrozně ráda bych se ho už vyptala na ten balón a on má zatím otřes mozku. Povídali, že mu hráli, myslel si neználek, jaký pak otřes mozku. Světlovláska se rozloučila a odešla, v pokoji bylo ticho. Neználek ležel ještě dlouho se zavřenýma očima, ale uši měl nastražené. Konečně otevřel jedno oko a uviděl nad sebou skloněnou hlavu modrooké malenky. Malenka se je usmála, ale pak se zamračila, pohrozila mu prstem a zeptala se. To se vždycky takhle probouzíte, nejdřív jedním okem a pak teprve druhým? Neználek přikývl a otevřel i druhé oko. A to už nespíte? Ne, zrovna jsem se vzbudil. Neználek chtěl ještě něco říct, ale malenka si dala prstík na ústa a řekla. Mlčte, mlčte, nesmíte mluvit, jste hrozně nemocný. Ale kde pak? Vůbec ne. A jak to víte, co pak jste doktor? No to nejsem. No tak prosím a mluvíte. Musíte hezky klidně ležet, dokud nezavolám doktora. Jak pak se vlastně jmenujete? Neználek a vy? Říkají mi modro očka. Hm, hezké jméno, pochválil neználek. To jsem ráda, že se vám líbí, jak je vidět, jste docela způsobný malíček. Neználek se rozářil, moc ho těšilo, že ho modročka pochválila, protože ho skoro nikdy nikdo nechválil a všichni ho spíš hubovali. Malíčci tu nablízku nebyli a tak se neználek nebál, že ho budou popichovat, že mluví s malenkou. Hovořil proto s modroočkou docela nenuceně a zdvořile. A jak se jmenuje ta druhá? Zeptal se. Tera druhá? No, ta, co jste s ním mluvila, taková hezoučka, světlovlasá. O, vykřikla modročka, tak to vy jste už dlouho vzoru, co? Ale kde pak? Jen jsem na chviličku pootevřel oči a hned jsem zase usnul. To není pravda, zavrtěla hlavou modročka, zamračila se. A vy si myslíte, že já nejsem tak hezká? Co vás to napadá? Polekal se, neználek, vy jste přece taky hezká. A která z nás je heští, já nebo ona? No, vy i ona, obě dvě jste tuze hezké. A vy jste zas ošklivý malý lhář, ale já vám to odpustím, řekla mu modročka. Sněžinka se jmenuje ta vaše krasavice, však se s ní ještě uvidíte, ale už dost. Mnoho mluvení vám škodí, klidně ležte a ne, abyste vstal. Hned zavolám medunku. Kdo je to vlastně ta medunka? Medunka je naše doktorka, bude vás léčit. Modročka odešla, neználek okamžitě vyskočil z postele a začal hledat šaty. Chtěl vzít rychle nohy na ramena, protože věděl, že doktoři moc rádi hostí pacienty ricinovým olejem a mažou je jónem, který hrozně pálí. Šaty nenašel, ale všiml si panenky, seděla na maličké lavičce opřená zády o stěnu. Hned dostal chuť panenku rozpárat a podívat se, co v ní je. Jestli třeba vata nebo piliny. A tak zapomněl na šaty a hledal nůž, ale v tom se uviděl v zrcadle, odhodil panenku na zem, začal se před zrcadlem všelijak vytvořit a prohlížet si svůj obličej. Když se konečně dost vynadíval, řekl si: A náhodou, já jsem taky hezký a obličej nemám ani trošku kulatý. Tu se za dveřmi ozvaly kroky. Neználek rychle skočil do postele a přikryl se. Do pokoje vešla modrou očka a ještě jedna malenka v bílém plášti a čepečku s malým hnědým kufříčkem v ruce. Měla buclaté červené tváře a za kulatými brýlemi z rohoviny hleděla přísně šedivá očka. Neználek poznal, že to je určitě ta medunka, o které mluvila modro očka. Medunka si přistavila k neználkově posteli židly, postavila na ní svůj kufřík, pokývala hlavou a řekla. Ach, tihle malíčci, pořád si jen vymýšlejí nějaké nezbednosti. No povězte, prosím, proč pak jste musel letět v balóně? E, eh, mlčte, mlčte, vím, co chcete říct, já už to víckrát neudělám. Všichni malíčci to takhle říkají a pak začnou vyvádět na novo. Medunka otevřela kufřík a v pokoji to hned zavonělo trochu jodem a trochu nějakými jinými léky. Neználek se bázlivě přikrčil. Medunka se k němu obrátila a řekla, zvedněte se, nemocný. Neználek začal lézt postele. Nevstávejte, nemocný, řekla přísně Medunka. Řekla jsem přece, abyste si sedl. Neználek pokrčil rameny a sedl si. Nekrčte rameny, nemocný, poznamenala Medunka. Ukažte jazyk. Proč? Ukažte, ukažte, musí to být. Neználek vyplazil jazyk. Řekněte A. A. Protáhl neználek. Medunka vyndala z kufříku dřevěnou trubičku a položila ji neználkovi na prsa. Dýchejte z zhluboka, nemocný. Neználek zasupěl jako lokomotiva. A teď nedýchejte. Zasmál se neználek. Čemu se smějete, nemocný? Nezdá se mi, že bych řekla něco k smíchu. Na jak pak můžu nedýchat, zeptal se usmátý neználek a chychtol se dál. Nedýchat vůbec to ovšem nemůžete, ale na chvilku zadržet dech to přece jde. Hmm, to jo, přisvědčil neználek a přestal dýchat. Když medunka skončila pro lítku, sedla si za stůl a psala recepis. Náš nemocný má na rameni modřinu řekla modročce. Zajděte do lékárny, dají vám tam medovou náplast. Kousek ji odstřihněte a přiložte nemocnému na rameno a nedovolte mu vstát. Jestli vstane, rozbije vám všechno nádobí a někomu hlavu. Na maličky se musí zostra. Medunka schovala svoji trubičku do kufříku, podívala se ještě jednou přísně na neználka a odešla. Modročka vzala ze stolu recepis a povídá. Slyšel jste? Musíte ležet. Neználek místo odpovědi jen udělal smutný obličej. Jen se mi tady nešklepte a neopovažujte se hledat čaty, dobře jsem je schovala, řekla modročka a odešla z pokoje s recepisem v ruce.